Pražská Letná se ve čtvrtek 22. května stala dějištěm charitativní akce Běh s batohem, který pořádala obecně prospěšná společnost Spolu dětem. Pomáháme dětem z dětských domovech a dětem v pěstounských rodinách. Snažíme se o vzdělávání dětí a podporu dětí, které odcházejí z dětských domovů. Spolupracujeme asi s 60 dětskými domovy. Iniciátorem akce byl amatérský ultramaratonec Mirek Čepický. Když mi bylo 13 let, tak jsem se dozvěděl, že jsem málem skončil v dětském domově. Babička mi to řekla. A teď, když jsem velký, tak jsem hledal někoho, s kým můžu spojit síly a udělat běh s batohem a pomoci dětem, kteří v dětském domově skončili. Jsme si říkali, že by to chtělo něco symbolického, co bude symbolizovat tu nevýhodu, kterou děti z dětského domova mají, že oni mají ten start přece jenom trochu těžší než my. Tak jsme si řekli, že by batoh mohl být takový symbol a přidali jsme do něj plyšáka, aby bylo jasné, že je to něco, co má pomoci dětem. Všechny prostředky, které vybereme ze startovného nebo v aukci, takže úplně 100% této částky půjde na takzvané tréninky dospělosti, které připraví děti na to, aby byli sami schopni v tom samostatném životě lépe obstát. Jsou to takové tréninky, workshopy víkendové, kde se snažíme jim více říct o tom, jak hospodařit s financema, jak vlastně si udělat třeba domácí rozpočet, jak si sehnat práci, jak se připravit na pohovor, jak si sehnat bydlení. To jsou takové nejdůležitější otázky, které vlastně ty děti řeší, když odcházejí z dětského domova a nemají úplně v tom jasno a jsou to pro ně takové rizikové vlastně oblasti. Každých 1000 korun umožní, aby tréninkem dospělosti prošlo jedno dítě z dětského domova a běh s batohem se uskutečnil proto, aby pomohl tréninky dospělosti dopřát co největšímu množství mladých lidí. Každý rok se po odchodu z dětského domova vrhá do reálného života přibližně 500 mladých lidí. Hledají si zaměstnání, bydlení, učí se hospodařit. Tento přechod pro ně bývá nejkritičtějším obdobím v jejich životě. A právě tréninky dospělosti jim pomáhají se s touto nelehkou situací vyrovnat. Mám pocit, že je to nejdůležitější, co se vlastně dítě by mělo v dětském domově naučit a je fakt, že díky Spolu dětem se tohle zlepšuje. Mně to pomohlo, takže jsem byl mentálně hodně vybavený. Věděl jsem, jak se mám obrátit na instituce různý, na úřad práce, jak si zaplatit složenky, jak hledat práci a to bylo hrozně důležité. Protože pak se mi podařilo tu práci najít. Součástí akce bylo nejen běhání, ale i řada dalších aktivit. Malovalo se, zpívalo, cvičilo, byly oceněny nejoriginálnější batohy. Proběhla také aukce sportovních zážitků známých osobností. Přítomní běžci si mohli vydražit společné běhání například s novináři Norou Fridrichovou, Martinem Veselovským či Milošem Čermákem, hercem Daliborem Gondíkem, s vrcholovým triatlonistou Tomášem Slavatou či ultramaratoncem René Kujanem. Celou akci i dražbu neúnavně moderovala Monika Valentová a podpořila ji řada osobností. Když jsem se dozvěděla, na co jdou peníze a jak to celý bude vypadat, tak jsem nemohla říct ne. No, já podporuju kde co, a když mám na boty, tak jsem tam nějaká tak koruna zbyde, tak jsem podpořili vás. No. Mně to jednak přijde jako hrozně dobrá myšlenka, protože mi to přijde jako úplně extrémně důležitý moment toho jako přechodu z nějakého jako relativně chráněného prostředí někam ven. Jako pamatuju si sebe, jak dlouho mi trvalo, než jsem se socializoval. Ale začala se orientovat se ve světě. A opravdu si vůbec nedokážu představit, jak to může být komplikovaný pro lidi, kteří jako standardně nemají zázemí rodiny. Takže prostě dobrý nápad. Sám dělám maximum pro děti a tohle to má velký smysl, aby si lidi vyzkoušeli běhat s handicapem. Prvního ročníku charitativního běhu s batohem se zúčastnili zhruba 200 malých i velkých běžců, běželi i děti z dětských domovů. Díky startovnému za běh, aukci zážitků se známými osobnostmi a darům od sponzorů se na podporu mladých lidí, kteří se po odchodu z dětských domovů staví na vlastní nohy, vybralo téměř 122 tisíc korun. Veškerý výtěžek půjde na tréninky dospělosti, které jim pomohou připravit se na samostatný život. Určitě bychom chtěli pokračovat dál, když zjistíme, že to má smysl a že to opravdu může pomoct získat prostředky na to, abychom mohli těm dětem pomoci v jejich startu do života.